Dobrý den, mé jméno je Katka Nováková a jsem projektovou manažerkou České manažerské asociace a starám se o soutěž manažer roku. Dneska tady stojím před Komerční bankou, ze které pochází náš manažer roku 2019, pan Jan Juchelka. Rádi bychom vás tímto pozvali na soutěž manažer roku 2020, na slavnostní vyhlášení na Žofín, kde buď můžete přijít jako diváci, jako účastníci, anebo jako finalisté. Pořád máte do konce srpna čas se přihlásit a přidat se k nám.